Ním nebo tady do této mezi. Hoď ho tady prostě nikam, no, musíte vyndat. Já nevím, já to tady nikdy nikam neházím. Já se seká myška, takže já jsem v prdeli. To ID? Hlídej to tam. Rozbil ti turret, už ho rozbili, chápeš? Já jsou ID, ale. Epic, jdi to tam hlídat. Já to hlídám tady, vole. Když uvidíme, vole, jak se půjde. Musíš, Epic, jdi. 46 HP. Jdi, musíš. To ještě najdu, tam tu. Mně se seká myš. Furt. To je hrozný hacker, vole, blackout. Bravo team wins. Prohráli jsme, teď už půjdu ráž, vole. Round start. Jako nikem. Teď najednou dostanu. To ještě šamařem a hitl mě. Ty krávo, oni mám zabili. Blackout šel do něho nožem, to je nějaký. Však mám. Protože jsem vystřelil polovinu asi. Jenže já jsem měl málo HP. Do prdele. Teď už bych ho zase rozsekal, ty vole. Kdyby tam nebyl ten turret, bych tam na něho vlítnul. Já potřebuji dodělat job ještě. Ty vole, se s tím nemůžu trefit. Alpha team wins. Takový opečko, ty vole. Tak já ji mám na druhém ústu, že na perma, ale